Zdar, tady je Duke, vítejte u mého spotlightu na hru Trepang 2, což má být spirituální následovník Píru. Spotlight je to z toho důvodu, že je to momentálně demo a hra bude vycházet někdy v červnu až v červenci tohoto roku. Měla by tedy. A uvidíme, jestli udělám skrytý drahokamy na dlouhou hru. Myslím si, že jo, protože mě to dost baví a jestli tam bude podobně dobrá kampaň jako je zbytek obsahu té hry, tak to určitě budu hrát. Podobně jako Godsworn a další hry, které mám připravený s dem. Vidíte tady, že je to build 1622. A půjdeme akorát do nastavení. Obtížnost jsem nastavil very hard, musím říct, že obtížnost je tady dělaná skvěle. Není to tak, že by nepřátelé byli bullet sponge nebo dávali větší poškození, když je vyšší obtížnost. Ale AIčko je lepší v tom, že rychleji reaguje. Na easy na vás reaguje třeba 5 vteřin, na very hard na vás reaguje okamžitě. Což si myslím, že je skvělá obtížnost, skvěle řešená. Ve videu jsem si akorát dal borderless a vypnul jsem si motion blur. Tady by to možná bylo zajímavý, ale dělal jsem by z toho většinou zlé. Audio má dobrý nastavení, můžete tady nastavit všechno, master volume, hudbu, hlasy, efekty, ambient a UI. A v inputu si můžeme akorát nastavit, jestli budeme držet klečení nebo jenom stiskneme. A tady se potom můžete podívat, jak se to vlastně ovládá. A ujíčko. To si akorát nastavíme, jak to bude vypadat. Momentálně jsem tady na velitelství. Můžeme si ukázat pár základů. Když přejdu tady na střelnici. Vpravo dole tady vidíme, kolik máme munice. Kolik máme granátů. Náš armor. Ta modrá lajna. A náš život, ta zelená lajna. Když vám dojde armor, tak jste prakticky mrtví na jednu ránu. Takže ho hodně sbírejte. Momentálně je tady k dispozici spas. Ale pistole, USPčko tuším. Kris. A VHSko. Alespoň teda pro tohleto demo. Navíc s každou zbraní můžete dual wieldovat. Což znamená, že máte dvě. Dokonce i tady u spasek. A ano, nabíjí to manuálně. Na místo automatky, protože je to superhuman. Doslova. Nehrajeme tady za normálního člověka, ale za takový experiment, který byl týmem TF. 27 zachráněný z výzkumného střediska nějakého nebo zadržovací cely pod Horizon Corporationem, což jestli jsem to dobře pochopil, jsou hlavní záporáci hry. Další věc, kterou si můžete všimnout, je, že nemáme klasický míření. Pravým tlačítkem je totiž melee. Jediný způsob, který můžete mířit, je ten crosshair, co máte uprostřed obrazovky. A vzhledem k přesnosti většiny zbraní, co tady je, to znamená, že můžete akorát střílet a modlit se, aby to někoho trefilo. No
Nejpřesnější je tady pistole. Ale, abychom si pořádně předvedli hru, tak můžeme jít do misí a vzít si první kampaňovou misi, což je prolog. Ten se vám zapne hned, jak stáhnete hru a zapnete ji poprvé. Druhou misi nám to tady nabízí jenom sidequest, což je hackování komplexu. Hacknete server a musíte ho nějakou dobu bránit před vlnama nepřátel. Dáme si prolog, to nám nejlíp ukáže celou hru. A na very hard. Rozdíl tady v tom akorát je, že musíme dojít do helikoptéry, co tady máme venku. Trochu jsem se obával, že ten prolog nebudu moc znova hrát, protože jsem ho nenatáčel, ale naštěstí to jde opakovat. OK. Vypadá to, že nás osvobodil někdo, kdo má podobné schopnosti jako my. A zmizel tady ten vozejk a ta televize je najednou opravená. Zajímavé. Takže nám tady nejspíš vymývali mozek. Jsme zatím spoutaný. Je to hodně temná hra, velkou roli tady hraje stealth. Oh. OK. Takže bude nejlepší, když se teďka budeme vyhýbat nepřátelům. Horizon OS. A, zamčeno. A? O, víte. Dobře. Oh fuck. Běž, běž, běž.
Dobře, zdrhnul jsem jim. Tady je held, kdyby vás náhodou trefili z toho výtahu. Security station, do you have eyes on 106? Security station, respond. Horizon Corporation. Ah, klíček. Okay. Tady se někdo rozprsknul. Nebudeme plýtvat municí. Ale tam slideneme, já to vždycky zapomenu. A tudy. Bonusový náboje. Už by tady zřejmě měli být nepřáteli. Zhasneme si, ať nejsem vidět. Jo, tady je jenom šachta. Alright. Moving on. Tadyhle ten mi zaslání, takže ho buď budeme muset zabít, anebo ho vzít jako štít. Fkem. Hello, boys. No, ono ho to automaticky zabije. Škoda. Oj, oj. Můžeme tady vypnout světla. Ať si trochu pomůžeme. Oni mají teda svítilny, no, takže nás stejně můžou vidět. Sakra, se nevšimnul. Well. Ale no tak. Nejspíš jo. A schovával se tady ještě nějaký. No. On mu rozdrtil hlavu.
Dobře. A brokovnice. Tak bychom určitě mohli po cestě vzít nějakou sekundárku, ale jsem si jich moc nevšiml. Ečkem se teda kloukujeme a kvéčkem zpomalujeme čas. Jsou speciální abilitky, které máme. Byly vidět už v tom traileru. Ten druhý týpek používal ten klouk. Někdo tady žije? Kde seš? Au, on mě zranil. Au, ruč. No, mě to zase sebralo. Oh. Fuck, tam ty jeden. Dobrá. To šlo líp, než jsem si myslel. To máme tady. Čisto. Pár lidí tady ztratilo hlavu. Zase vám mě štve, že tady můžete mít jenom dvě zbraně. Snad se to změní v plný hře. Uvidíme. A, mrazák. My favorite. O, hele. Hele, to je asi ten, co nás zachránil. Pachal harakiri. Syndiket. Ilumináti. Jak jinak. To bylo pěkný. No. A. Tady už jsou týpci, co mají helmu, takže musíte dvakrát střelit do hlavy. Armorka. Pěkný, pěkný.
Zatím jsem si nevšiml, jestli je to na timer, nebo jestli ho to prostě zabije automaticky. Toho cápka, co tady držím jako rukojmí. No tak. No, ty jsi poslední. Teď. OK. Jeden a ještě dva tam jsou asi. A schází granáty. Já to bylo mimo. Ale ne. Nechpěl jsem ho tím. Pokračujeme výtahem do neznáma. O, pojď. OK. Vyšlo líp, než jsem čekal. Je tady mrtě heldky tu, kdyby vás rozstříleli. Je tu něco? Občas tady bývá Intel, což je takový lore v tom světě. Dodatečný. A, granáty. Tady další health pack. Nevím, jestli tady nebude kvůli tomu, že už jsem... O! Tlumená pištoli. Kvůli tomu, že už jsem ten lore jednou bral, když jsem to procházel úplně poprvé. A nebo jestli tady bude znova. Ale mám pocit, že v tom prvním kanclu byl file. Původně teda. Tamhle vidím někoho svítit, ale nevidím jeho hlavu. Sakra. Tam je štítař. Moc brzo jsem zareagoval. Já zjím do ksichtu playerů. Je vtipný, jak má před sebou i ten štít. Tady ještě někdo. Tady by se mi hodila nějaká vesta. A.
Hello. Oh. Brokovnice, jo. To mi připomíná moje taktiky ve Splinter Cellu. Tam teda byly jajíčka úplně slepý, když jste byli ve tmě, ale... Kolikrát jsem ho minul. Au. Tady jsem dostal víc podržce, než je zdávo. A koukám, že tady zase žádný Intel asi není. O, armorka. Tady si můžeme customizovat zbraně. Můžeme si dát na... O, já si můžu dát... Tlumič na brokovnici. A laser. Tohle uvidí nepřátelé, ne? Ale ne, tady budou ty speciálové. Night Visionem. To už nebude sranda. Nestřelil dozad. Přívej! Oh. Vole. Jsem vůbec nevěděl, jsem se říkal naslepo. Byl v panic módu. Tady máme naši arénu. Finální. Tak já si ji tady trošku připravím. Ano, mohl bych to možná zničit meléčkem, ale proč bych se tady obtěžoval? Kdybych viděl, jo, tady bude se. Tak budu jezdit výtahama. Ah, fuck it, ne! Já nemám to. Já jsem neměl nabitý kvéčko. Tak to bylo drahý.
špatný výtah. Já jsem chtěl dát kvéčko, když jsem stál přímo před ním a zapomněl jsem, že to kvéčko nemá nabití. Chypni. Měl helmu? Uf. To byl hodně špatný začátek. Aj zle. A teď přijedou tudy. Mám 7 granátů, tyjo, ještě jsem nevyužil ani jeden. Možná bych mohl. Pěknou čočku teda. A oni jsou tam nahoře. Au. To mi nepodařilo jich moc zabít tím granátem, no. Tak. Teďka jdeme na Big Guns, jo? Už mu nevidím na hlavu. Jo, on se schová v těch dveřích. Well. Cože? Cože? To si děláš srandu. Já jsem ho chtěl čapnout, hajzla. V jaký fázi to sakra jsem?
Ne, to je ještě u výtahu. Ah, shit. Tak, moje trpělivost už je u konce. Kurva. Tak. Konečně. Páchant jeden obrněnej. Dobře, tohle byl pain. Když jsem to hrál na nečisto, tak jsem to dal na poprvý. Teďka to bylo na počtvrtý, ale... Still. Na to, jak mi to teda ze začátku šlo. Já jsem to na konci dost podělal.
It's a pleasure to finally meet you, 106. The Horizon Corporation had you locked away for a very long time. They must be frightened now that you're free. You want vengeance. So do we. Welcome to Task Force 27. OK. A jsme zpátky na naší základně. We have a mission ready for you. A raid on a Horizon facility, similar to the one you escaped from. When you're ready, head to the briefing room and we can get started. Tady můžeme jít na tu side misi, a nebo do combat simulátoru, kde si můžeme zkoušet různé taktiky. O, jsem si omylem dal extreme. Sotva to dávám na very hard, ale whatever. A tady nám vlastně běží čas, musíme přežít 20 vln. A tady si můžeme kupovat různý supláje. Tyhle ty bludičky označují nepřátele, kde se spavnou. Pak ho máme. Je zajímavý, že tyhle ty low level troopři na vás nechtějí střílet, když držíte rukojmí, jo, ale ty na těch vyšších úrovních už o tom moc přemýšlet nebudou. Snaží zamířit tak, aby nezabili toho svýho frienda. Máme si jenom tak narychlo. Uvidím, asi se nedostanu dál než do páté vlny. To bylo. OK, tam se netrefil. Nepaxi. Pak úplně jako poslední supply si tady můžeme povolat tým našich spojenců. No, teď se mi podařilo dokonce střelit na jednu ránu toho týpka s tou helmou. Občas se to podaří, když ho střelíte do těch brejlí přímo, myslím. No nebo je to náhodná šance, těžko říct. Au. Ještě jednu vlnu a mohl bych si povolat tým, kdybych to přežil. Ok,
Ten, který si tady tak nepřesnej. To střílí úplně všude, jenom ne tam, kam míříte. A ještě dva. Tak. A mám vás. Tým? Nevím, kde jsou, ale měli by přijet. Jo, přišli tady ze zdola. Jsem ustřeli ucho, ty vole. Jsem zase chtěl dát kvéčko a neměl jsem ho nabitý. To je tady ta největší obtíž, no, že cípnete na to, že nemáte nabitou abilitu. Když se na to moc spoléháte. No, ale já si myslím, že tohle to bude všecko pro Trepunk dvojku, nebo Trepunk na druhou. Můžeme si otevřít databázy. Jo, vlastně tady mám ty logy, který jsem pozbíral. Horizon. Ilegální experimenty na lidech. Můžeme se vrátit do safehouse? Inu a takhle. To zatím vypadá v takovémhle stavu. Je zatím Trepunk 2. Nebo spíš demo. Je to docela zajímavý. Myslím si, že je pravá doba na to, aby se obnovovaly ty staré koncepty her. Nevím, jestli něco, nějaká hra za poslední dekádu využila ten koncept Fearu. Krom teda tadyhle Trepunku. A uvidíme. Dokonce to vypadá, že by mohly vycházet nějaký dobrý hry po tom, co nám předvedli AAA studia s tím absolutním odpadem, který teďka produkujou. A možná se mi zase navrátí trochu ta touha po hrách, nebo ten chtíč hrát hry. Uvidíme. Co z toho nakonec bude. Každopádně nejspíš budu pokračovat tadyhle ve spotlightech na tyhle ty dema. Ještě jich mám pár připravených. U her, který vypadají dost dobře. A to bude všecko. Díky za sledování. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike. A napište nějaký smysluplný komentář. A příště zase u dalšího spotlightu, skrytýho drahokomu nebo tutoriálu. Dar.